Vele úspěšnou sezónu má za sebou David Kratochvíl z plaveckého klubu Tachov. Nevidomý závodník v jejím průběhu absolvoval celou řadu podniků a opět se mu dařilo náramně. Na jeho konto přibyly další úspěchy a podstatně se tak rozšířila i jeho už tak bohatá sbírka medailí. Byla výborná, na začátku roku jsem měl dlouhou šňůru stříbrných medailí. Pak už jsme plavali s 26, takže už to bylo těžší. No pak jsem měl velký závody. Celá sezóna byla výborná, ani z jednoho závodu neodešel bez medaile, takže je to krásný. A ten závěr té sezóny, co byl teďko, ten červen, tak to bylo nádherný. Právě v červnu se David zúčastnil hned dvou vrcholných podniků. Nejprve to bylo mistrovství republiky v paraplavání, které se konalo v Brně. Naše naděje prý očekávala zisk alespoň jedné medaile, nakonec jich ale bylo podstatně víc. Měl jsem dvě zlatý z 200 král a 100 znak a pak jsem vyhrál svoji kategorii do 15 let. Na vrcholnou akci sezóny i jeho dosavadní plavecké kariéry se David poté vydal až do Berlína. Tady už nereprezentoval jen svůj domovský klub, ale i celou Českou republiku. Jednalo se o mezinárodní soutěž pro handicapované v plavání. Zastoupení měli závodníci z 55 zemí světa. To bylo mistrovství Německa s pozváním světa. A tam jsem neočekával ani jednu medaili. Ale měl jsem 6 zlatých a 1 bronzovou. V podstatě se dá říct, že naše naděje vyhrála, co se dalo. 50 král, 50 prsa, 50 znak, 50 motýl, 100 znak, 100 král a na tom 50 motýla jsem byl třetí ze všech nevědomých. Kde byli účastníci až do 35 let? A on byl třetí mezi nimi ještě, takže to je nádherný. Jak už zaznělo, pro Davida byly berlínské závody zatím největším podnikem. Tam už se tedy dostal za hranice a už může na tričku nosit ten znak republiky a to je ono. A tím tam dotáhl i mě, jsem rád. No. A plány má další, že bych chtěl tedy i na další závody. V Praze už o tom ví, už od tam nás mají zaznamenaný. Tak myslím, že teďko už se dostaneme na víc závodů mimo republiku. V době našeho natáčení talentovaný plavec absolvoval jeden z posledních tréninků před letní přestávkou. Zároveň prozradil, co všechno ho čeká o prázdninách. Budu na táboře na 14-denním, potom pojedu na dovolenou do Chorvatska, pak budu mít další tábor, to bude na týden. A pak budu vegetit. Mezi prázdninama, pokud tady budeme, tak si skočíme zaplavat jeden den, dva dny. Jinak půjde, tak jak říkal, na ty akce, které má před sebou. A v druhé polovině srpna budeme dělat soustředění a dáme se do toho na tu příští sezonu, aby Davidek nezůstal pozadu zase. Aby jsme udrželi to svoje postavení.